Tak já to asi zahájím. Dobrý den, milé studentky a studenti. Zdravím také všechny, kteří k nám přišli odinut z řad veřejnosti. Vítám dnešního milého přednášejícího, kterým je Petr Minařík. A téma dnešní přednášky je měsíc autorského čtení. Poprosím studenty, jako obvykle, aby měli vyplou kameru a vyplý mikrofon. A pokud mají nějaké otázky, aby je vkládali do chatu. Tyto otázky potom na konci použijeme pro moderovanou diskuzi. Tímto asi předávám slovo našemu přednášejícímu a těším se. Tak, srdečně vás taky všechny zdravím, ať už jste na cestách, jak vidím, nebo doma, nebo kdekoliv, kde vám to technologie umožňují. Já děkuji moc za pozvání a za možnost tady takhle touto trošičku neobvyklou formou k vám promluvit. Je to v něčem docela příjemné a zajímavé k tomu tématu, které dnes budeme probírat, protože fenomén autorských čtení a posléze tedy se dostaneme i k tomu festivalu Měsíc autorského čtení, jehož já jsem jeden z organizátorů a iniciátorů, tak je právě založeno na tom, že literaturu, psané slovo, které je, a k tomu se za chvíličku ještě dostaneme, věc bytostně individuální, máme ji spojenou s tím, že si čteme sami si to prožíváme, dokonce i vznik literárního díla, ta událost probíhá až na tu závěrečnou fázi samostatně. Autor sedí, píše sám, až v té poslední fázi je obklopen několika málo lidmi, jako jsou editoři, redaktoři, nakladatelé, kteří potom umožňují tomu dílu, aby se dostalo ke čtenářům a tím pádem se jeho myšlenky distribuovaly a případně na ně byly nějaké ohlasy. A tedy to téma je sdílení literatury, zjednodušeně řečeno, a my se teď budeme za chvíličku bavit o nejrůznějších vrstvách, která jsou spojená s tímto tématem. No ale neděláme to v tuhle chvíli živě a nezdílíme to spolu, ale přes počítač jsme teď odděleni stěnami našich monitorů. Tedy je to trošičku vlastně proti tomu tématu, fenoménu, jestli chcete, o kterém se dnes budeme bavit. V tom mně to přijde poměrně inspirativní a zajímavé a osobně taky proto, že jsem až na pár kratších rozhovorů pro některá média a jednu nějakou česko-polskou diskuzi, které jsem absolvoval letos na jaře, tak jsem si tuhle zkušenost ještě nedopřál, takže jsem za ní rád. Ať už to bude zkušenost jakákoliv, já doufám, že pro vás co nejsnesitelnější. Budeme mluvit, jak už jsem říkal, o fenoménu autorských čteních, jeho reflexy u nás i v zahraničí, jeho tradici. Nebude to výklad historický ani všeobjímající, bude to na úvod jakési mé shrnutí, které vychází z konkrétní osobní praxe a zkušenosti, dané tím, že od roku 2000 se společně s kolegy z nakladatelství Větrné mlýny podílíme na pořádání literárního festivalu Měsíc autorského čtení, který si vysloužil takovou marketingovou známku, největší středoevropský literární festival. Je-li to pravda nebo ne, k tomu se třeba případně můžeme dostat v nějaké debatě, a nebo se toho případně můžeme dotknout v okamžiku, kdy budeme diskutovat o věcech na hranici producentství, marketingu, PR. I to se toho tématu bude týkat. V první fázi bych tedy, nebo v první části tohoto svého
této své promluvy bych se rád dotkl něčeho, co jsem si pracovně nazval jako fenomén autorského čtení. Jestli to skutečně je fenomén, to je otázka poměrně komplikovaná, protože všechno může být a nemusí být fenoménem. Je to jistě nějaký úkaz a za chviličku si řekneme, v čem třeba i pro nás, pro český kulturní kontext, novější a zajímavější. V té druhé, kratší části bych promluvil jenom tak vlastně průletově o akcích a festivalech autorského čtení u nás, o kterých se domnívám, že jsou jednak zajímavé, ale to by byl možná příliš dlouhý seznam, skoro nekonečný, ale spíš v čem jsem vybral, řekněme, ty pro sebe důležité a zásadní, a zároveň bude možnost na nich demonstrovat, pojmenovat některé obecnější jevy a rysy, které s naším tématem souvisejí, a bude možné tak třeba i prakticky nebo na praktických případech demonstrovat různorodost přístupů, ať už z hlediska producentů, pořadatelů, dramaturgů, kteří konstruují jednotlivá čtení nebo šňůry těch čtení, to znamená festivaly, přehlídky, knižní veletrhy. Takže se seznámíme, řekneme si pár kulturních akcí, které dnes už jsou možná institucemi, a na nich si zvýrazníme to, co odlišuje ty akce jednotlivé mezi sebou. To znamená, půjde o jakousi vnitřní komparaci v rámci tady toho balíčku. Třetí poslední část, o které bych rád mluvil, ta bude nejkonkrétnější, doufám si tvrdit, že i nejpraktičtější, a to bude měsíc autorského čtení, festival, jak už jsem zmiňoval, na jehož provozu, na jehož tváři se podílím, takže se pokusím co možná nejskromněji a co nejméně PR-ově ten festival pojmenovat, zkusit říct zkušenost organizátora, producenta, zkušenost dramaturgickou, popsat zásady dramaturgie a přístupu, odlišnost zase od těch jiných akcí a aktivit, které tady v Česku a případně i v zahraničí máme. A na závěr bude, jak bylo anoncováno pořadateli této přednášky, tohoto vystoupení, tak bude prostor pro vaše dotazy. Už teď v tom chatu máte jednu anketní otázku, kde bych vás poprosil, bude-li to ve vašich silách a bude-li to ve vaší chuti, abyste mi na ní odpověděli. Začneme tedy tím, co je reklamováno, inzerováno v samotném zadání tohoto našeho setkání, a to je fenomén autorského čtení. Autorské čtení je setkání, úplně prakticky jednoduše, je setkání autora, spisovatele se svými čtenáři, ale nemusí to být jeho čtenáři, můžou to být posluchači, dokonce prvoposluchači, a možná to můžou být i teprve budoucí čtenáři v jistém slova smyslu, a v některém případě to můžou být také samozřejmě minulí čtenáři. Ale tuhle drobnou nianci si teď můžeme odpustit.
pro nás, pro mě je obecně na tom fenoménu autorského čtení důležité ono společné sdílení myšlenek, názorů, postojů, které jsou v literatuře. Pochopitelně je to, pochopitelně to samo o sobě existuje i v té verzi, v té variantě autor čtenáři, kteří jsou doma. I tam je čtenář spolutvůrcem toho díla. To je, myslím, to podstatné. Ten rozdíl u něčeho, čemu říkáme autorské čtení, je, že to probíhá v jednu konkrétní chvíli a že kromě té linky autor čtenář, případně autor posluchač, je tam těch posluchačů, čtenářů několikanásobně víc, to znamená, nedochází ke sdílení jen na té lince autor a divák, posluchač, čtenář, ale i mezi čtenáři a posluchači jednotlivě. Skoro téměř by se tady dalo říct, že se nabízí varianta, že kniha, kterou čteme, kterou můžeme... Pardon, já si musím trošičku napít vody. Nám se ukázalo během pořádání našeho festivalu, ale i při jiných příležitostech, a já si troufám říct, že se to potvrdilo mně i v osobní zkušenosti při nejrůznějších prezentacích, kterých jsem byl svědkem, ať už v roli nakladatele, organizátora, anebo návštěvníka, že to společné sdílení je nesmírně důležité a že o něj posluchači stojí. Zkrátka, literatura stejně jako scénické umění, stejně jako divadlo, stejně jako film, má ráda, tak jako divadlo, se dá samozřejmě sledovat online, streamovat, než jsme to svědky. Na kino můžete se dívat doma na notebooku, a nebo na film se můžete dívat doma na notebooku, a nebo na něj můžete jít do kina, kde je to jiný rozměr. Já myslím, že příklad toho úplně typickým je televize, která, když se chce pokusit o sdílení a o nějakou interakci, tak používá třeba prostřihy velmi často do publika, snaží se o to, aby třeba, je to, já nevím, u zábavy je to klasický formát, to znamená, aby to publikum tam bylo přítomno, aby vám to, abyste si tu věc mohli se pokusit o to projít. Ono samozřejmě, že v televizi to nejde, ale jsou to pokusy. V případě literatury je tedy autorské čtení jakási platforma, možnost sdílení. Dalším bodem, který pro nás tady na ten úvod vymezuje autorské čtení, je jakási konfrontace mezi jednotlivými autory a možnost porovnání, srovnání způsobu té prezentace. Myslím, že sama o sobě to není, alespoň pro mě, příliš důležitá věc. Není to ten nejdůležitější faktor. Je pravda, že autoři, kteří přijíždějí na autorská čtení, kteří mají připravený program, dovedou oslovit publikum, dovedou zaujmout i mimo literárně, to znamená bez toho, co napsali. Příkladem toho, který jste nepochybně už zaregistrovali a zažili, je slam poetry. Zkrátka poezie, která je založena z půlky, možná i víc, na osobité interpretaci. Autor se tam stává důležitým interpretátorem toho svého díla, nebo ne důležitým, ale stává se interpretátorem toho díla, a ta interpretace je důležitá, někdy velmi často i důležitější
než dílo samotné. Já mám zkušenost, že alespoň z těch akcí v rámci festivalu, které pořádáme my, že i spisovatel, autor, který přijíždí na náš festival, nemůžu bohužel úplně jmenovat, protože jsme veřejní, tak spisovatel, autor, který přijíždí a není obdařen schopností nejlepší sebeprezentace, není to showman, a přijde a čte z papíru klopotně, těžce, je mu rozumět tak napůl, tak velmi často může také zaujmout to publikum a často se to stává, já takové autory znám, protože to, co chybí, řekněme, v té show, v té schopnosti prodat se, tak naopak získává v oné autenticitě, ve schopnosti získat diváky, posluchače v tomto případě na svou stranu v důvěryhodnosti a možná, a to je důležité, v koncentraci diváků, posluchačů na text samotný. Tím uchopitelně v tuhle chvíli neříkám, aby to tak nevyznělo, že čím horší autor jako interpretátor, tím lepší zážitek z autorského čtení. Jenom chci říct, pokusit se o to, že i v případě, že autor není obdařen, a velmi často to tak je a jsou takové případy, není obdařen talentem hereckým, nemá recitátorské schopnosti a tak dále a tak dále, tak může, a často tomu tak je, zaujmout, získat publikum na svou stranu a jakási třeba v některých případech i menší zdatnost v tomto ohledu může být i výrazovou složkou, může do jisté míry odrážet, být ilustrací k textu, k myšlení toho autora. Ale pro nás je důležité, že se s fyzickým konkrétním sdělováním, tak jak ho autor představuje, můžeme seznámit a může nám být jakýmsi vodítkem pro vnímání anebo přijetí nebo odmítnutí toho kterého textu. Znovu zdůrazňuji to, co jsem říkal už před chvilkou, že tady vůbec teď nechci tvrdit, že tak, jak čte, tak potom takhle máme interpretovat ten text a tak dále. Může to být ošidné. Může přijít někdo, kdo to s publikem velmi dobře umí a skrze to získá to publikum, ale pak se zjistí, že ty lidi si nepamatují téměř nic z toho, co daný autor četl. A naopak. Já mám zkušenost, znám autory, kteří přijíždějí a mají to autorské čtení připravené a vymyšlené, takže trvá, že se bavíme na začátku před tou konkrétní produkcí, jak dlouho to čtení bude trvat, a oni řeknou, že bude trvat 45 minut a ono trvá potom přesně na vteřinu 45 minut. Mají to úplně dokonale, jak kdyby to byli zkušení rozhlasoví nebo televizní pracovníci připraveni na živý přenos. Jsou autoři, kteří přijedou a řeknou, že jejich vystoupení bude trvat 30 minut, ono trvá potom hodinu a půl a už se musí třeba autorovi dávat nepatrně, jemně, decentně, to za všech okolností, najevo, že by bylo dobré produkci ukončit a autor má pocit, říká, ale teď to bylo těch 20 minut, tak jak jsme se o tom bavili. V případě, že je autorské čtení ve formátu nějaké přehlídky festivalu
literárního, knižního veletrhu a tak dále, tak je to pro nás zajímavé a do jisté míry cenné a může být, nemusí být i podstatné v tom porovnávání jednotlivých autorů a v tom, že si můžeme získat nějaký základní přehled. Možnost orientovat se a získat základní přehled je naprosto základní, fundamentální důvod, proč se autorská čtení jako taková ne provozují, ale proč získávají jakousi popularitu. Já myslím, že nebo jakous takovou popularitu, protože pořád se samozřejmě bavíme o světě literatury, který je v dnešních časech nepochybně žánrem okrajovým, nesrovnatelný s jinými produkcemi. Autorská čtení z mé zkušenosti navštěvují lidé, kteří buď jsou fanoušky konkrétního autora, nebo v případě konkrétního třeba žánru, stylu, skupiny literární, ale skoro bych řekl, že 50-40% jsou to jenom odhady vycházející z mé zkušenosti, nikoli z nějakého výzkumu nebo statistiky, tak jsou tam návštěvníci, kteří přicházejí na autorská čtení poslouchat, sledovat, proto aby získali sami kompas, představu o daném autorovi a aby jim autorské čtení, nejen jedno, ale třeba celá série autorských čtení přinesla nějakou informaci pro zorientování se v změti nabízené literatury. Já myslím, že to snad znáte, nebo známe všichni, že existují autoři, kteří se stanou populárními. Já myslím, že třeba v současné české literatuře, kterou ještě považujeme za takzvaně vysokou nebo vážnou, můžeme říct třeba jméno Kateřiny Tučkové, která nepochybně už prodává takové náklady knih, že její známost se stává takřka obecnou a můžete přijít do kavárny a můžete zkusit se bavit o konkrétní autorce, můžete říct a četl s poslední Tučkovou. V případě drtivé většiny českých autorů budete v té kavárně vždycky trošičku opuštěným Robinsonem, marně hledajícím, marně pátrajícím po svém Pátkovi, protože knihy, které čtete vy, jen velmi málo pravděpodobně bude číst ten, kdo bude sedět naproti vám, byť v kavárně vám je oblíbené a dobře vybrané. A zatímco se budete moci snadno bavit o nejnovějších artových filmech nebo o tom, jaký běží právě seriál na Netflixu, tak v případě literatury budete mít ten manévrovací prostor o dost zúženější a to je zkrátka dané tím, že knih vychází rekordní množství. Každý rok se zveřejňují statistiky o tom, jak jsme zavaleni novými tituly a kolik archů papíru bylo úspěšně potištěno. Ale těch nových jmén, které by nás spojovaly, které by společnost, když jste měli propojovaly, síťovaly, že bychom se o nich mohli bavit, tak těch přibývá pomálu. Samozřejmě přibývají, je to na jinou debatu, je to na debatu o české literatuře
po roce 89, případně v posledních letech, ale i když ten stav se mění různě nahoru dolů, tak ta potřeba mít nějaký kompas, sorientovat se, najít si tituly, které chcete číst, tak je velmi důležitý a autorská čtení jsou jednou z možností a je to taky zkouška velmi, velmi často bezplatná té ochutnávky toho, aby jste zjistili, jestli tu knihu chcete číst. Já říkám, že autorské čtení nepochybně patří mimo jiné k tomu, že má motivovat návštěvníky po návratu z toho konkrétního autorského čtení k tomu, aby si vzali knížku a četli dál. Nemá autorské čtení, nemá být rozhlasem, nemá být audioknihou, které čto média do jisté míry můžou čtení nahrazovat, suplovat, ale má být lákadlem, má být vějíčkou a jedním z těch důvodů, proč takovou vějíčku navnazovat na budoucí čtenáře a v tuto chvíli zatím posluchače, je právě umožnit jim zpřehlednění toho obrovského knižního trhu a šanci zorientovat se v něm. Velmi se mi líbilo a musím říct, že pro mě z hlediska toho žánru autorského čtení se to stalo téměř motem. Pár vět, které na téma autorského čtení před 10-11 lety pronesl dnes už nežijící nebo jí ostravský spisovatel, vynikající český prozaik Jan Balabán. On v rámci jedné tiskové konference, která uváděla Festival měsíc autorského čtení, který my pořádáme a ke kterému se ještě později dostaneme, tak dostal otázku jedné, tuším, že novinářské, ale to není důležité, proč tedy vlastně to autorské čtení a v čem je to autorské čtení důležitější nebo zajímavější než scénické čtení. Dostáváme se nebo vracíme se komentářem k tomu, co už jsme říkali. Zatímco scénické čtení probíhá obvykle tak, těch poloh je taky samozřejmě mnoho, ale ta základní poloha je ta, že scénické čtení mají v rukou herci, případně režisér, a oni představují, přednášejí dílo autora. Od té nejjednodušší, že herec čte Bohumila Hrabala, Jiřího Hájíčka, Jiha Krchovského, a autorské čtení, na rozdíl od scénického čtení, je, že Jiří Hájíček, Jiha Krchovský, anebo kdyby žil Bohumil Hrabal, čtou to dílo sami. Jan Balabán na to říkal a zareagoval, Bodoliho volně citovat v tom smyslu nebo v té odpovědi, že důležitá pro něj je ta autorská garance. To znamená, že to, že tu knihu čte on, tak ručí za to, co čte, a pro ty diváky, posluchače, to může být do jisté míry také důležité, nebo minimálně pro Balabána jako posluchače, jako návštěvníka takových akcí. To důležité bylo, že zkrátka tam před ním nestojí někdo, kdo, teď tam slyším nějaké zvuky, je všechno v pořádku? Asi ano, doufám, že ano. Pardon, já jen poprosím slečnu nebo paní Hanu Bláhovou, že se vypla mikrofon. Děkuji. V pořádku. Jo, já jenom. Dobře, jdeme dál. Zkrátka, ta garance, kterou Jan Balabán nazýval docela velkolepě, já bych si netroufl,
ale garance pravdy, garance autenticity, zkrátka před vámi teď stojí, sedí Petr Mynařík a říká vám to, co si myslí, nečte tady text někoho jiného. Abychom si rozuměli, bavíme se o nějakém žánru, bavíme se o autorském čtení, které jsme nazvali fenoménem. To ale neznamená, že je to fenomén nejlepší, že je to jediná možnost a že všechno ostatní je špatně. Nikoli. To není proti scénickému čtení, proti audioknihám, proti rozhlasovým televizním adaptacím. Je to zkrátka jedna z možností prezentace a, jak já si troufám tvrdit, sdílení literatury, jednak ve smyslu s autorem a jednak ve smyslu jakési vzájemnosti mezi čtenářské, mezi divácké, mezi posluchačské. Autorská čtení jako taková jsou nesmírně důležité jako reflexe a zpětná vazba pro autora, pro spisovatele. Já, tak jak jsme mluvili před chvíličkou o tom, že existují autoři, a kteří přijíždí na festival na autorské čtení a mají připravenou konkrétní ukázku z vydané knihy, což je mimochodem nejobvyklejší druh autorského čtení, se kterým se setkáte, se kterým se potkáte, protože k tomu za chviličku ještě, ale souvisí to s promoprovozem literárním, s propagací té konkrétní knihy, to znamená, že autor vydá knihu a přijede z ní vám přečíst a vy si tu knihu pak koupíte a čtete a je spokojený autor, nakladatel a v ideálním případě to jste i vy. Ale existují autorská čtení a není jich rozhodně zanedbatelně, stojí za to o nich mluvit, kde autoři také stojí o reflexi svého díla. Abychom si rozuměli, autor, který přijíždí s vydanou knihou, tak i když tu reflexi dostane, to znamená, že mu buď si tu knihu přečtete a napíšete mu, že se vám nelíbila, nebo mnohem častěji za vás to udělá literární kritik, anebo na autorském čtení zjistí, že reakce na jeho vtipy byly vážné a na jeho zápletku nulové, případně, že se dočkal frenetického potlesku, který znamená, že ta kniha se mu povedla, tak on už s tím mnoho nenadělá, protože ta kniha je vydaná a to autorské čtení z té knihy už může být jenom stvrzením, ale dílo je uzavřeno. Možná mu to může vygenerovat směřování pro další tvorbu. Ale jsou autoři, není jich mnoho, ale jsou skupinou relevantní, o které má smysl mluvit, jak jsem již říkal, kteří rádi a raději čtou ze svých rukopisů. To znamená z knih, které teprve píšou, dopsali, ale je tam možnost ještě třeba nějakých změn. Tohle třeba možná znáte nebo víte o tom, že existuje v tom audiovizuálním světě úplně běžně nebo často, že se natočí nějaký film a předtím ještě, než se úplně řekne, že je hotový, a předtím, než jde do kin a začíná celá ta obrovsky drahá mašinérie s propagací a tak podobně, tak jsou takzvaní prvodiváci, kteří si ten film nebo případně nějakou televizní věc v západním prostředí u velkých televizí, tak si to pustí a ti producenti a tvůrci ostražitě sledují jejich reakce. Zajímá je, co zafungovalo a co nezafungovalo. A takovýto ne prvodiváci, ale prvočtenáři existují i v případě literatury. Velmi často jsou to pro spisovatele jeho nejbližší,
manželka Milenka, manžel Milenec, ale a další příbuzní, ale také to lze mít nebo najít v té institucionalizovanější podobě, a to je formou nějakého autorského čtení. Nepochybně už teď víte, že tady je nějaká, taky třeba tradice, určitě se vám minimálně objeví nějaká aluze na salony, kde si v 19. století autoři četli ze svých rukopisů a svých básní nevydaných a diskutovali o tom a vedli plamenné debaty, které pak většinou skončily u politiky, protože to byly ještě časy, kdy literatura měla velký společenský kredit a byla pro společnost taky normotvorná. To už dnes není a literární salony buď nejsou, anebo jsou to jen takové trošku vzpomínání na staré zešlé časy, byť můžou být milé ty vzpomínky, ale existují autorská čtení, kde autoři opravdu o tuhle zpětnou vazbu stojí a znám minimálně 3-4 české autory, kteří mi říkali, že oni přijedou, čtou a velmi pozorně naslouchají reakcím publika. Nikoli té následné třeba debaty, diskuze, ale tomu, kde cítí, protože to je zjeviště cítit, kde cítí, že posluchači jsou pozornější, kde jsou méně pozornější, kde se smějí, kde to šumí, kde cítí neklid. A tito konkrétní autoři, s kterými jsem mluvil a s kterými jsem se setkal, tak mi potvrdili, že tohle pro ně je zpětná vazba, která je přiměla k revizím, k inspekcím v jejich rukopisech ještě předtím, než jej odevzdali nakladateli a než kniha vyšla. Myslím, že důležitý faktor. Autorské čtení, my jsme o tom mluvili na začátku, je sdílení, je jakási forma společného prožitku a nepochybně bychom tam mohli najít metaforu, nevím nakolik klopotnou a utahanou, ale každopádně jsoucí, a totiž to, že autorské čtení může fungovat jako jakýsi jakási rituální až téměř religiózní bohoslužebná záležitost, jakési obcování s myšlením, s literaturou. Chci tím říct, že spisovatel, autor předstupující s napsaným textem, sdělující ho nám všem společně a my všichni společně ho přijímající, jsme v tom okamžiku svědky toho, že se text, slovo materializuje na to, že vychází ven, že ta myšlenka se dostává ven, je to jakýsi fyzický proces a tím, že ho prožíváme, tak nepochybně tento moment tam je. Já se přiznávám, že těch elektrizujících takřka do vytržení jdoucích setkání s literaturou, autorem a diváky jsem zažil málo, velmi málo a nepochybně méně než těch zábavných nebo těch smutných nebo těch poučných, tak těch, které připomínaly, že literatura může být taky vytržení a může být co nás mění i tu formou společného prožívání, tedy nejenom, že si přečteme knížku a zjistíme, jo, tak takhle to teda na tom světě je, ale že k tomu můžeme přijít společným prožitkem a třeba tím, že někdo, kdo sedí zrovna vedle nás během toho autorského čtení, tak se zasmála nám se rozsvítilo v hlavě a tu, kterou konkrétní myšlenku a pasáž jsme o to lépe pochopili.
tak jsem jich opravdu zažil málo, ale když tak z těch, na těch pár si velmi dobře pamatuju a myslím, že stojí za to a chci tím jenom teď tak drobně svědčit o tom, že to lze a je to možné. Je to informace, s kterou nevím, jak naložíte, ale sděluji. Bavíme-li se o autorských čteních, pojďme si říct jenom tak úplně krátce takovou malou rekapitulaci historickou v českém kulturním prostoru. Ta česká stopa těch autorských čtení je buď velmi, velmi historická, anebo novodobá, anebo tajemná. Hned vysvětlím, co chci říct. Autorská čtení, diskuze o literatuře, ony salony, o kterých jsem mluvil, tak pochopitelně existovaly v 19. století, existovaly za první republiky, existovaly nějakým způsobem také před rokem 89. V té době, tedy v době socialistického Československa, v období socialistického Československa, to byly ať už tedy oficiální režimem podporované akce, aktivity, anebo to byly věci hraniční, na pomezí, anebo čistě aktivity akce zakázané. To znamená věci spojené s disentem a s neoficiální nezávislou československou literární scénou. Všechny tyto tři, když jsem řekl první republika, jenom tak v rychlosti 19. století, komunistický režim, tak všechny tyto aktivity v rámci našeho kulturního prostoru měly jedno společné, a to, že šlo opravdu o to sdílení, o to setkávání se s literaturou. Nebyly to v pravém slova smyslu autorská čtení toho novodobějšího charakteru, ve kterém hraje prim propagace, PR a prezentace literatury. Takovým vzorem, který se často uvádí u nás, je Německo a Rakousko, Švýcarsko, zkrátka německy hovořící, píšící země, kde Autorlesungen, autorská čtení jsou opravdovým fenoménem, který je tam důležitý, těch čtení jsou tam, je tam celá řada, potvrdí to autoři tam žijící, případně autoři naši, čeští, kteří tam strávili nějaký čas, ať už v emigraci před rokem 89, anebo teď v poslední době, že tam žijí a tvoří, jako třeba Jaroslav Rudiš, že autorská čtení jsou pro německé, rakouské, švýcarské spisovatele naprosto klíčovým a zásadním segmentem nebo součástí jejich živobytí. Velmi často jsou to dobře placené vystoupení, akce, populární, za které dostávají autoři slušné honoráře, které ve výsledku a v součtu převyšují honoráře, které autoři dostávají za vydání svých knih. To znamená, tady jsme už trošičku v tom světě populárním. Ta show, to vystoupení, ta chuť dotknout se autora, vidět ho, přináší tedy i ten ekonomický finanční prospěch. A zatímco těch knih, literatury se prodá poměrně málo. Na to Německo jsme po roce 89 se tady pokusili navázat a myslím, že na něho navazujeme pořád. A máme celou plejádu nebo máme celou vrstvu variantu autorských čtení, jejich formátů, které se pokouší o to, abychom se dostali do toho německého prostředí. Nicméně to je taková spíš producentská poznámka v dnešní době.
v dnešní době, i když autoři dostávají samozřejmě honoráře velmi často za svá čtení. Před takovým 25 lety bylo úplně běžné, že autoři jezdili a četli s radostí svým kamarádům a přátelům a bez jakéhokoliv nároku nebo očekávání vůbec nějakého honoráře, maximálně to, že jej nechali někde přespat nebo jim zaplatili v tom úplně nejluxusnějším provedení, že jim zaplatili cestu, tak to už dnes, myslím, tolik není a minimálně ti renomovaní autoři dostávají slušné odměny, ale přesto ten, a teď se za to slovo omlouvám, ale ten průmysl autorského čtení tady není zdaleka tak rozvinut jako v tom světě německojazyčném a myslím, že ty honoráře budou pořád u nás vyšší za prodej knih, za vydávání knih, než za tato autorská čtení, že to zkrátka naše české autory tak neživí. Poslední, ještě jenom věc tady k tomuto úvodnímu, ale poměrně teď jsem zjistil, že dlouhému, ale to nevadí, o to zrychlíme, obecnějšímu poznámkovému aparátu o autorských čtení, tak jenom zkusím říct, že jak jsem mluvil o té zkušenosti po roce 89, o té německé inspiraci, tak že existuje takový základní, a my jsme se toho taky už dotkli, základní rozdíl mezi těmi variantami autorských čtení a prezentací konkrétních autorů. A já si ho tak pro sebe trošičku zjednodušeně dělím na autorská čtení v rámci knižních veletrhů a na autorská čtení v rámci literárních festivalů. Vysvětlím hned proč. Zatímco v případě knižních veletrhů je hlavním subjektem, středobodem té prezentace kniha. Autor vydává knihu a tu přijíždí prezentovat a nakladatel, který je hned za ním, taky přijíždí prodat. V případě literárních festivalů jde také, samozřejmě nejde o autora, o to, že se chceme podívat, jestli je to blondiák nebo brunet, ale jde pochopitelně taky o dílo, ale nemusí jít o dílo, které je vydané. V případě zahraničních autorů, a to je velmi časté, jsou to autoři, kteří třeba nemají vydané ještě knihy vůbec v češtině, to znamená přijde představovat jenom ukázku fragmenty překladů ze svých zahraničních děl. Tohle je takové úplně jenom pro nás teď elementární základní dělení, že a to není dělení, teď jsme si to tak nemysleli, že dělení na ty špatné, co chtějí prodávat a na ty dobré, co chtějí prezentovat, nikoli, jenom zkrátka, že ty prezentace potom taky trošku vypadají jinak. Obvykle, jestli jste někdy se účastnili nějakého knižního veletrhu, tak víte, že jsou to akce, které trvají 15 minut, někdy půl hodiny. Autor tam krátce čte, někdy ani to ne, ale mluví se o knize. Potom je debata a je to zkrátka jako takový promo jingle. V rámci těch literárních festivalů je to autorské čtení právě scelený blok, jakýsi programový modul, který se představuje a kde jde o to dílo. Já říkám, základním dělítkem pro nás je tahle ten producentský důvod, tedy jestli tam jde o propagaci PR té knihy, anebo o propagaci PR díla a textu jako takového. Mně se to dělení na literární festival a knižní veletrh velmi líbí a poměrně se mi osvědčilo. Tak, to tolik takové krátké úvodní zhrnutí a jestli můžeme, tak přejdu teď k takovým už stručnějším dvěma konkrétnější věcem. Jedna je, to jsou ta autorská čtení u nás v Česku, tedy budu mluvit o festivalech, které považuji za
za důležité a zkusíme porovnat. Myslím si, že dvě nejdůležitější akce, kromě našeho námi pořádaného měsíce autorského čtení, které v Česku v tomto žánru probíhají, tak je Pražský festival spisovatelů, který už od 90. let pořádá v Praze žijící americký spisovatel a básník Michael March se svojí manželkou. Je to festival, který myslím, že dokázal ve svých nejlepších letech, a teď mluvím o těch, co byli, a nepredikuji, že takové ještě nepřijdou, tak dokázal opravdu nemožné, a to, že přivážel do Prahy Nobelovské autory z celého světa. Byl to totálně elitní festival zvučných světových jmén. Opravdu laureáti Nobelových cen za literaturu si tam otevírali dveře. Byl to festival, který měl jako hlavního mediálního partnera ve svých začátcích britské noviny Guardian, které o tom psali, což zmiňuji vlastně jenom proto, že takovýto průřez mezinárodním kontextem se, myslím, jen tak nějakému českému kulturnímu, natož literárnímu podniku nepodaří, aby o tom, co se v rámci toho literárního festivalu v Praze děje, tak že o tom informuje takhle důležité a podstatné zahraniční médium, jako je Guardian. A myslím, že Michael March tím udělal velký kus práce pro Prahu i pro Českou republiku a samozřejmě pro literaturu. Festival spisovatelů je klasický festival autorských čtení. Autor čte prezentace, je to kurátorsky vybíraný, velmi dobře a velmi, velmi přesně vybíraný festival opravdových hvězd. Je založený na setkání s autory. Jak jsme mluvili před chvíličkou o tom, prezentace knih versus prezentace díla, tak toto je jednoznačně festival, který se snaží o prezentaci díla autorů i v nějakém širším, případně tématickém kontextu, protože to festival, který má témata. A velmi často třeba ti autoři, kteří přijíždějí se zahraničí, tak nemají, to se netýká naštěstí těch nobelistů, ale velmi často nemají vydané své knihy v češtině, takže je představuje a uvádí ten festival premiérově českému publiku, což si myslím, že je strašně, strašně důležité a podstatné. Druhým festivalem tohoto typu je veletrh, je to Svět knihy. Já si myslím, že to je náš nejdůležitější český veletrh, jediný relevantní v tom i smyslu mezinárodních kontaktů, Svět knihy Praha. Je to festival, který už nějak znají ve Frankfurtu, to znamená na frankfurtském knižním veletrhu, který je nejdůležitějším komunikačním uzlem knižní kultury celého světa. A Svět knihy tam má svoje jméno. A Svět knihy se snaží o to, aby měl dvě polohy. Jedna je klasická, tedy ta veletržní, to znamená, že v Praze, v Holešovicích na veletrhu probíhá veletrh, kde jsou stánky, knihy a tam se potkávají mezi sebou nakladatelé, ale mnohem častěji, mnohem více jde o to taky, aby tam přicházela veřejnost, která si kupuje knihy. A vedle toho existuje druhá linie, a to je festival, myslím, že se to tak jmenuje, nebo určitě se to tak jmenuje, Festival světa knihy, na který přivážejí pořadatelé světa knihy autory z celého světa. Svět knihy má každý rok čestného hosta podle konkrétní země. V letošním roce, covidovém roce, to mělo být Polsko, což nedopadlo. V loňském roce to byla Latinská Amerika. Myslím, že se v posledních letech Světu knihy velmi daří tenhle festival
zaplňovat v programové nabídce těmi skvělými zvučnými jmény. Nejsou to jména tak zvučná jako v případě festivalu spisovatelů, i když teď si protiřečím, protože v roce 2018, tuším, tam byli dva nobelisté, německá spisovatelka rumunského původu Herta Millerová, a letos tam měla být Olga Tokarčuková, což se samozřejmě nepodařilo kvůli covidu. A je to akce, která má velký ohlas v médiích, má slušnou návštěvnost. Na druhou stranu je to akce veletržní. To znamená, často se vám stane, že přijdete do Holešovic na autorské čtení a teď jste tam mezi těmi stánky, představte si to, jako když přicházíte na brněnské veletrhy, kdybyste šli na Strojírenský a teď tam někdo, kde si na nějakém byť milém pódiu čte, a do toho je tam ta vřava toho veletrhu, a tím pádem to má úplně jinou atmosféru, úplně jiné stopáže. Ty prezentace jsou obvykle mnohem kratší a zkrátka, myslím si, že pro festival to není nejideálnější místo. A myslím, že to trošku tuší i skvělí pořadatelé tady toho festivalu a vyráží často s těmi programy taky ven. Další, třetí věc, kterou bych chtěl z těch podniků, které se věnují autorskému čtení, tak kterou bych chtěl zmínit, tak je Tabuk, což je festival malých nakladatelů, pořádaný lidmi kolem skvělého nakladatelství Baobab. To je akce, která probíhá, myslím, že na konci září v Táboře, proto Tabuk. A je to úplně přesně taková ta usazená menší akce, která má ale obrovský dosah v tom, že se tam sejdou téměř všichni lidi z oboru, nakladatelé, spisovatelé. Probíhá to v kulisách menšího města Tábora, má to úžasnou atmosféru, a nebo troufám si tvrdit, že z těchto akcí, které jsem jmenoval, počítám do toho i náš zatím příliš nezmiňovaný měsíc autorského čtení, takže to je festival s nejlepší atmosférou. Zkrátka můžete to udělat, děláte to v malém městě, lidi přecházejí z jednoho místa na druhé, krásné kulisy, lidi přijedou v pátek, odjedou v neděli, je to super víkend, nabitý skvělým programem, je to výborné. O trošku hůř, co se týče kulis, je na tom pochopitelně, ale také podle mě zajímavý festival Protimluv Fest, který pořádají lidé okolo časopisu Protimluv, a ten probíhá v Ostravě, proto mluvím o těch horších kulisách. Na druhou stranu, kdo je zajímavý vnitřně, tak si v Ostravě nepochybně krásu najde, protože je to velmi zajímavé, krásné město, jenom člověk musí mít oči otevřené, ale Protimluv Fest je skvělý, především básnický festival, který kurátoruje, řídí básník, publicista Jiří Macháček, a myslím, že to dělá velmi dobře a je to příklad festivalu vybíraného takřka jedním člověkem, byť to nedělá sám a má spoustu lidí kolem sebe a je součástí nějaké komunity, ale je to ojedinělý dramaturgický výsek. Zatímco tedy pro rekapitulaci, festival spisovatelů jde po těch velkých hvězdách, po těch nobelistech, svět knihy po tom, co zjednodušně řečeno frčí v tom knižním biznisovém světě, Tabuk, komorní akce, kde se sejdou prostě všichni přátelé, Protimluv Fest příkladem kurátorského, autorského výběru. Tak bych to nazval. Uvedl jsem tyto čtyři, podle mě nepochybně minimálně ty první dva, svět knihy a festival spisovatelů, nejpodstatnější. Mohl bych mluvit o dalších akcích. V téměř v každém kraji České republiky by se nějaký festival, nějaká přehlídka autorského čtení našla. Do autorských čtení se zapojili v poslední době také sami spisovatelé skrze svoji asociaci spisovatelů. Pořádají projekt Spisovatelé do knihoven. Záslužná skvělá věc, do které se zapojí české knihovny. Jak víte, máme největší knihovnickou síť
na světě, ale uvedl jsem tyto čtyři příklady proto, abych na nich ilustroval tu různost a za mě osobně je to dostačující. Máme málo času, byť si dostáváme k tomu nejposlednějšímu, a to je festival Měsíc autorského čtení, který pořádám já spolu se svými kolegy a přáteli z nakladatelství Větrné mlýny. A budu tedy stručný, ale zároveň doufám, že vám to vysvětlím. Měsíc autorského čtení je nejsložitější festival na vysvětlení vůbec na světě, protože má velmi komplikované struktury, je odehrává se v pěti zemích, v pěti městech, ve čtyřech zemích, probíhá 31 dní a tak dále. Zkusím na to jít úplně postupně, krátce, stručně a nějak to vysvětlit, abyste to pochopili. Pokud se vám to nepodaří a budete mít o to zájem, tak doporučuji festival navštívit, což můžete v Brně každý červenec, v divadle Husa na Provázku, v Ostravě, v klubu 12 na Českobratrské ulici v Ostravě. A nebo můžete navštívit, to je ta nejhorší varianta, ale taky se tam něco dozvíte o Měsíci autorského čtení, naše webové stránky autorskéčtení.cz, kde ten program uvidíte. Festival Měsíce autorského čtení vznikl v roce 2000, takže letos slavil 21. výročí. Začínali jsme s tím festivalem z takové touhy a potřeby potom uspořádat jakýsi cyklus sérii právě těch autorských čtení. Ať už z důvodu konfrontačních, ať už z důvodu sdílení, ať už z důvodu promo literatury a nebo otevírání nových obzorů. Zkrátka o tom všem, o čem jsem tady mluvil na začátku. A vznikl festival tak, že v roce 2000 nám tehdejší umělecký šéf a divadla v prostorách kabinetu Mus, který dodnes existuje na ulici Sukova, půjčil klíče na červenec a řekl, že si tam můžeme dělat, co chceme. A my jsme tam založili tenhle festival, protože jsme byli mladí a nerozvážní a on nám ty klíče půjčil proto, protože v červenci divadla nehrají a ukázalo se, že je to jediná možnost, jak okupovat nějaký kulturní prostor, pokud nemáte mnoho peněz, což my jsme neměli žádné, po celý měsíc. A všichni nás od toho odrazovali a říkali, že v červenci je horko, nejsou tady studenti, jste všichni pryč a nebude na to nikdo chodit. A postupně se ukázalo, na začátku se ukázalo, že tyto zlé jazyky měly pravdu a na první čtení tehdy, tuším, Bohdana Trojaka, básníka výborného, přišlo 7 lidí, z čehož 4-5 byli jeho příbuzní. Ale postupně ten festival začal rezonovat a fungoval a měli jsme tam autorská čtení, na které přišlo 500-600 diváků, což není norma, to je nad normou hodně, ale byly takové večery. Dnes máme večery, kterých já si cením nejvíc, a to znamená, že přijede turecký autor, o kterém tady nikdo nikdy neslyšel, a přijde na něj třeba 60 nebo 70 diváků. Já to považuji za skvělé, že se najde 70 lidí, posluchačů, kteří přijdou poslouchat neznámého tureckého autora. To považuji za mnohem důležitější, než když přijde 500 lidí na literární hvězdu. Festival probíhá tak, že probíhá opravdu celý měsíc, proto se jmenuje Měsíc autorského čtení a probíhá od 1. do posledního července, to znamená od 1. července do 31. července. Zpočátku měli jenom jednu linii, domácí, 31 autorů českých, kteří se představovali každý jeden den od 1. do posledního. Od roku 2005 má ten festival taky svoji druhou zahraniční linii. To znamená, že jakéhosi čestného hosta festivalu. V roce 2005 to otvírali Slováci, pak byli Bělorusové, pak byli spisovatelé z Kanady. Zkrátka z té jedné konkrétní země, tak jako v letošním roce Maďaři, v loňském roce Rumuni, předloni Turci, přijede z té konkrétní země 31 autorů a zaplní tu druhou linii. Takže prakticky to vypadá tak, že třeba od 19 hodin čte český autor,
a od 20.30 čte ten rumunský, turecký. Vždycky každý rok je jeden čestný host a my se snažíme o to představit v té zahraniční linii tu literaturu co nejvíc v tomto výseku, který sem přivezeme. Rozdíl mezi těmi dramaturgiemi těch dvou linií je zhruba ten, že zatímco ta česká linie, tam se ta jména opakují, jsme v Česku stále, čeští autoři stále jsou přítomni na tom festivalu, tak se snažíme zvát jednak autory, nová jména, která se objevila na nebi české literatury, ale samozřejmě autory, kteří vydali knihu, získali nějakou cenu, nám přišli zajímaví, zkrátka vybíráme si tu 31, sestavujeme tak, aby to bylo to nejzajímavější, co se odehrálo za ten poslední rok, aby to reflektovalo nějak ten rok. V případě té zahraniční linie je ta dramaturgie zcela jiná, tam naopak zveme autory, kteří nereprezentují poslední rok, ale dejme tomu, že poslední 20 let té dané země, to znamená, přivážíme 31 maďarských autorů, tak jako letos do Brna, tak víme, že už sem jen tak 31 maďarských autorů nikdy nepřijede a proto se snažíme, aby to byl co nejplastičtější obraz žánrově, generačně, genderově, abychom co nejvíc prezentovali danou literaturu, s nadsázkou řečeno tak, aby po absolvování toho měsíce autorského čtení si diváci mohli odnést takovou jednu píchu svoji a říct si, ano, já už teď nějak se základně orientuju v maďarské literatuře. Například nestanou se z nich nepochybně za měsíc hungaristi, ale pro ten přehled, pro to zorientování, to je to, o čem jsme mluvili taky úvodem, tak by tohle stačit mělo. Od roku 2010 se ten festival z Brna rozšířil do dalších měst. Dnes probíhá v 5 městech: Brno, Ostrava, Lvov, Wroclaw a Košice, což znamenalo otevření velké mezinárodní spolupráce s neuvěřitelnou logistiku. Jenom pro vaši představu, autor, který čte 1. července v Brně, čte 2. července v Košicích, 3. července v Ostravě, 4. července ve Wroclawi a 5. července ve Lvově a tam končí a pak se vrací domů. A takhle to probíhá jeden každý červencový den. Dohromady proběhne 310 večerů během července, 310 autorských čtení, proto asi máme ten slogan, že jsme největší středoevropský literární festival. Je to zhruba 800-900 programových hodin programu, který v oblasti literatury za ten červenec máme. Poskytneme, navštíví ten festival přibližně 20 000 diváků ve všech těch čtyřech zemích a pěti městech. Je to práce s překladateli, kteří musí překládat ty texty. Měsíc autorského čtení probíhá tak, že autor přijde, čte třeba maďarsky a za ním se na plátně promítá jeho překlad do češtiny. Následuje beseda, která je tlumočena. Letos poprvé v případě maďarských autorů jsme si vyzkoušeli simultánní tlumočení na sluchátka. Myslím, že to fungovalo velmi, velmi dobře a byli jsme s tím spokojeni. My chceme, a to je poslední věc, protože čas nás opravdu tlačí, tak my chceme, aby ten festival nebyl jenom literární sešlostí a neproběhl jenom v tom červenci, ale aby měl nějaké výstupy a byl v ideálním případě inspirátorem dalšího dění. Ona ta inspirace přichází, že pokud jste autor český a třeba cestujete 5 dní po těch štacích, jak jsem je vyjmenovával, Brno, Ostrava, Lvov, Wroclaw, Košice, s tureckým autorem, s rumunským, tak za těch 5 dní se stane ledacos, a třeba jsou z vás přátelé, nebo nepřátelé, a nebo spolu napíšete knihu. To je ten smysl a význam pro autory, kromě toho, že dostanou nějaký honorář, který
třeba pro ně má taky smysl a my jsme vždycky chtěli, aby ty věci byly placené, aby z nich autoři měli osoch, ale chtěli jsme taky, aby to neskončilo jenom, že se odečte, zhasne se a jde se domů, a proto vymýšlíme nejrůznější aktivity, jimž má měsíc autorského čtení být pařeništěm, a to jsou například, a myslím, nejpovedenější věci, a to jsou spolupráce s dokumentárním filmem. Vznikly tři velké dokumentární filmy, které reflektují tři postavy české a slovenské literatury. Filip Remunda natočil film o Pavlu Kohoutovi. Ten film se jmenuje 4 dny v hotelu Pavouk. Myslím, že se dá najít na webu České televize zdarma ke shlédnutí. Jan Gogola mladší natočil pro nás film o letos zesnulém Petru Královi, vynikajícím básníkovi, surrealistovi, který dlouhá léta žil v Paříži a teď už samozřejmě taky v Praze. A Jan Gogola o něm natočil celovečerní dokument, který se jmenuje Král nic nedělá. Ten najdete zdarma ke zhlédnutí na YouTube. Král nic nedělá, Gogola určitě najdete. Třetí film byl film mladé, stále inspirativní, skvělé slovenské dokumentaristky Ivety Grófové, která několikrát získala nejrůznější ocenění na mezinárodních fórech se svými hranými filmy a pro nás natočila takovou road movie s Monikou Kompaníkovou, skvělou slovenskou autorkou, která napsala knihu Pátá loď, a ona Grófová s ní natočila dokumentární film Deník splavby Moniky Kompaníkové. Najdete zdarma ke zhlédnutí na YouTube. Další věci, není čas, rozhlasové podcasty, pořady. Snažíme se spolupracovat s Českým rozhlasem, se Slovenským rozhlasem. Studenti uměleckých škol, VŠMU, JAMU, FAMU točí rozhlasové dokumenty. Každý rok z nich vznikne 10 z celého festivalu, z průběhu té cesty, které se pak následně vysílají v Česku na Vltavě, na Slovensku, na Děvíně. Letos jsme měli s maďarskými autory podcasty speciální, které jsme dělali a které najdete na těch podcastových platformách. Je to vlastně záznam dokumentární v 31 podcastech o maďarské i české literatuře a je to ohlas na letošní ročník, nebo je to jeho reflexe, takže pokud se vás zcela neunavil a neodradil od měsíce autorského čtení a autorských čtení, tak doporučuji případně tento podcast. Já jsem připraven ještě pár maličkostí, ale protože ten čas je zcela neúprostný, tak předávám slovo organizátorkám, abychom případně zahájili nějakou debatu, bude-li o to zájem. Moc krát děkujeme za přednášku. Já se jenom zeptám, jestli nějak budeme pracovat s odpověďmi studentů na tu otázku ohledně čtení. Když tak já poprosím moji kolegyni, aby promítla přes svou obrazovku výsledky, aby jsme viděli, které odpovědi byly nejčastější a můžeme o tom třeba rozvést nějakou debatu. Možná můžete říct, co jste touto otázkou sledoval, nebo jaký byl váš záměr? Já se přiznám, že jsem tou otázkou sledoval to, že jsem chtěl vědět, si potvrdit, že většina lidí čte v posteli a to byl můj největší záměr a chtěl jsem to zjistit tak sám spíš pro sebe, byla to moje zvědavost a je to vlastně jenom ten protipol toho našeho autorského čtení, protože tam se setkáváme pospolu a v posteli se setkáváme sami, případně plus jedna, ale chtěl jsem tím zkrátka si zjistit tady ty statistiky, které mě nadchly. 71% čte v posteli, takže je to individuálně milý koníček. A měl jsem ještě samozřejmě to původně chtěl zapojit do nějakých jiných témat, které tady mám, ale k tomu bychom se nedostali. Ale výsledky mě uspokojí, tak děkuji za ně. Jo, my děkujeme za komentář. Já jsem se podívala na studentské otázky a vzhledem k tomu, že nemáme moc času a takové ty faktografické věci o festivalu si studenti mohou dohledat sami, tak jsem spíš vybírala něco, co jde
co se týká nějaké vaší osobní zkušenosti nebo nějakých vašich postřehů, tak například mě zaujala otázka, jestli zohledňujete při výběru zahraničních autorů také politickou situaci v jejich zemi? Ano i ne. Zohledňujeme ji tak, že na ně nebereme zřetel. To znamená, zveme-li autory z Turecka nebo z Maďarska. Ono nemusíme chodit do Turecka, ono můžeme jít do Maďarska, ale to byl skvělý případ, protože jsme měli 31 maďarských spisovatelů a připravuje se ten festival, se minimálně připravuje rok, ale dejme tomu, že těch 12 měsíců před zahájením toho festivalu, před 1. červencem, už s těmi autory jsme v nějakém blížším kontaktu, tak oni se často ptají, třeba i Maďaři se ptali na to, jestli spolupracujeme s některou z oficiálních literárních institucí, organizací v Maďarsku. V případě, že bychom spolupracovali, tak oni by nespolupracovali s námi. To rozdělení té společnosti například v Maďarsku je mnohem silnější než u nás. U nás tohle zatím neexistuje. U nás to není tak, že by si spisovatelé nevzali stipendium od Českého literárního centra, protože je vazba na Babiše, protože jsou to vládní peníze a tak dále. Tohle zatím u nás nemáme. Myslím, že nejmarkantnější protest tohoto politického typu vlastně předvedl Petr Hruška, který rezignoval na funkci člena poroty státní ceny pro literaturu kvůli Babišovi. Ale jinak si myslím, že to nemáme takto rozdělené. V tom Maďarsku je to naprosto, ta společnost naprosto zřetelně rozdělená. Mám pocit, že mají zahrádkářský svaz, který je proti Orbánovi a který je pro Orbána, a mají stejně tak teda spisovatelské svazy pro i proti, tedy ti, co jsou konjunkturalisti, jak říkají ti, co nejsou konjunkturalisti. My říkáme, a říkáme to i v případě Turecka i Maďarska, že na našem festivalu v případě Maďarů můžou vystoupit i spisovatelé, kteří milují Viktora Orbána, ale musí to být dobří spisovatelé. Tím pádem se vám ten výběr velmi zúží, protože hold, nevím, čím to pořád je, ale ta kvalitní literatura je velmi často spojena s tou neláskou k diktátorům. Měli jsme to tak v případě Turecka i v případě Maďarska, že těch lidí, kteří byli takzvaně prorežimní, to znamená, že podporovali Erdogana nebo podporovali Orbána, tak jich bylo třeba 10-15% z celého toho výběru, přičemž pro nás je rozhodující ten kvalitativní výběr, to znamená kvalitní autoři, kvalitní literatura. Zveme autory, nenutíme, aby mluvili o politice, aby mluvili o Orbánovi a o Erdoganovi, ale nezakazujeme jim to a velmi často na to samozřejmě dojde řeč. Děkujeme za odpověď. Já si předám slovo své kolegyni, jestli ji taky zaujala nějaká studentská otázka. Mm-hmm. Tak já bych ráda tlumočila otázku Vojty Hamerského, který se ptá, jestli je podle vás dobře, že se původně skvělní akce stala de facto mainstreamová záležitost, když teda naráží na to, že největší literární festival ve střední Evropě. A taky se ptá, jestli to třeba nejde trochu proti původní filozofii festivalu, nebo tu změnu naopak vnímáte pozitivně. Ta změna šla s námi a my jsme ti, kteří jsme ten festival zakládali, tak jsme od toho od začátku, takže možná jsme se stali mainstreamovějšími i my, ale pořád říkám, že se pohybujeme ve světě literatury, takže nás nikdo nezná a nikdo o nás neví. Je to jenom malá oblast. Nepochybně je to mainstreamovější záležitost, než bude nějaké komorní jednoautorské čtení skvělé třeba, na které přijdou tři lidi, ale pro nás ten, teď se omlouvám to slovo, ale ten evangelizační, popularizační efekt a zároveň si troufám říct, že se snažíme bojovat s tím, abychom zvali jenom ty hvězdy, to znamená, že opravdu se snažíme objevovat i třeba začínající novější jména, nebo ne úplně tak na první dobrou z té zahraniční literatury a stejně tak z té české literatury. Ale jsme rádi, pokud tam přijde, teď to řeknu v uvozovkách, outsider a má plno. Nás to těší a tohle vnímáme jako důležitou i službu, to jsou taková silná slova, ale důležitou funkci pro tu literaturu a to nás na tom baví a těší, takže a myslím si, že jsme se nespronevěřili, že jsme na začátku chtěli dělat festival, který nebude úplně
establishmentový, to znamená, bude hodně divácký, bude záležet na tom, že bude záviset na tom, jestli bude vůbec fungovat, jestli přežije, na tom, jestli na něj budou chodit lidi, což se ukázalo, že chodí a baví je, a zároveň, že bude mít nějaký kurátorský výběr, to znamená, že nebude úplně divácký ve smyslu, že tam bude číst kdokoliv, koho bychom chtěli jmenovat a nemenujeme. A to, v tomto smyslu si myslím, že je pořád stejný, a zároveň může být jakoukoliv inspirací pro kohokoliv, aby třeba se vůči nám vymezoval, tak jako my se třeba vymezujeme vůči jiným festivalům a oni vůči nám. To myslím, že je vlastně zdravé a konkurenční. Děkujeme. Děkujeme za odpověď. Já se ještě zeptám, jestli se vám osobně změnil nějak zásadně pohled na konkrétní knihu po absolvování autorského čtení. Jestli máte nějakou takovou zkušenost nebo zážitek? Ne, myslím si, že by mě ten autor přesvědčil, že jsem četl nějakou knihu a pak jsem ho viděl a on to četl tak, nebo byl tak hroznej, což se stalo mockrát. A ještě já se s těmi autory samozřejmě setkám před i po, a že bych si řekl, tak to je tak hrozná osoba a potom ta knížka se mě nebude tím pádem líbit, to se mi nestalo, ani naopak, že by hrozná knížka, ale výborný člověk a já bych se do toho zamiloval. Ale stalo se mi mnohokrát, že jsem třeba mě něco nelákalo obálkou, nebo prostě jenom jsem na to neměl chuť a během toho autorského čtení, když jsem to slyšel, když jsem měl možnost se s tím seznámit i s tím člověkem, tak jsem říkal, hele, tak to zkusím, jo, to se mě určitě stalo a přečetl jsem si takhle věci a velmi často se to děje, když je ta možnost, tak v případě těch zahraničních autorů, tam je to úplně skoro vždycky, protože ten festival i pro mě, protože samozřejmě nejsem hungarista, turkolog a tak dále, ale máme dramaturgie lidi, kteří se o to starají a kteří nominují ty autory a překládají je, takže i pro mě je potom to v případě té zahraniční linie je to možnost seznámit se s těmi konkrétními autory a s těmi konkrétními tituly. Děkujeme za odpověď. Tak já možná teda ještě v rychlosti, aby se dostal na nějaké otázky, tady mám najdenou. Jestli jste se někdy setkal s nějakými nesplnitelnými požadavky autorů, popřípadě jakými, jestli můžete jmenovat, něco, co vás třeba překvapilo nebo zarazilo? No, je takové to nesplnitelné, že musí být 100 zelených lentilek ve váze nebo to, co mají rokové hvězdy, tak to asi úplně ne. Často jsou debaty někdy o penězích, že jsou autoři nebo byli autoři, hvězdní, kteří měli třeba požadavky, které my jsme nemohli uspokojit, nebo to nešlo, tak to jo. Ale tam, kam směřuje ta otázka, tak mám jedinou věc, na kterou si teď v rychlosti vzpomenu, a tam můžu jmenovat toho autora, to je brněnský, tedy skvělý autor Jiří Krchovský, který trval vždycky na tom, že chce mít hotel, kde se kouří, takže to jsme museli vždycky, nebo nemuseli, než byl jako takhle rozmazlený a taky jeho kamarád, ale jednou byl někde v Košicích, nějakém hotelu, kde se nedalo kouřit, a ještě v době, kdy se zase mohlo v hotelech kouřit, takže ono, to jsou takové opravdu antikvariátní příběhy, ale tak to byl velmi naštvaný a potom na tom trval, aby si mohl udělat po tom svém autorském čtení taky on své kouřící čtení, nebo aby si mohl udělat pohodu, takže to byl taky, ale uznáte sami, že to je velmi skromný a decentní požadavek. Děkujeme za odpověď. Tak, já jsem tady mezi tím našla zajímavou otázku od Andreje Šindelářové na složení publika, jestli nějak převládá některá věková nebo genderová skupina, nebo možná bych to zobecněla obecně na otázku, kdo vlastně chodí na ta autorská čtení. Já myslím, že jsou tu tři takové základní skupiny, že jednak jsou to fanoušci té konkrétní knihy nebo toho autora, a tam se to liší i to složení zkrátka podle toho, co je to za autora, taky to množství a tak dále, ale tohle je takový jedna skupina. Máme rádi toho konkrétního autora, tu konkrétní knížku, proto jdeme, nebo případně literaturu, můžou to být taky třeba hungaristi, kteří chodí na maďarské autory. Pak si myslím, že je to taková skupina těch náhodných typařů, kteří se proměňují. Tam jsou lidi, velmi často jsou tam studenti, mladší lidi,
a ti chodí na pas blind prostě vyzkoušet, jestli jim tohle bude fungovat a jestli je to bude zajímat, a berou to podle mě právě jako tip na možné svoje další čtení nebo setkávání se s tím autorem. A třetí skupina jsou taky veteráni toho festivalu, kterých je podle jak třeba 10-15, a to jsou ti, co tam chodí pořád, a jsou z nich je asi 5, kteří to zvládnou třeba celý ten měsíc na všechna ta čtení, jo, což je do Guinnessovy knihy rekordů, to znamená musí zvládnout 62 autorských čtení za měsíc, a jsou tam někteří, kteří položí třeba 62krát tu stejnou otázku, ale protože už tam chodí tak dlouho, že jsou rekvizitou toho festivalu, ten festival je možná víc jejich než náš, tak je pochopitelně necháváme a máme je rádi. Takže takhle, jinak jestli víc ženy nebo muži, myslím, že se to taky opravdu liší podle autora, autorky, mladší, starší, myslím, že to je tak nějak vyvážené. Máme tam opravdu lidi, co bych tak odhadoval, při vší úctě, kterým je třeba přes 70, přes 75, máme tam lidi středoškoláky, tam to někde začíná, střední generace. Možná v tom jsou taky ty prázdniny, možná nějak milosrdnější, že někdo třeba taky nemá na dovolenou, tak chodí na měsíc autorského čtení. Je pravda, že my jsme festival i v tomhle domácky, protože trvá 31 dní, a i když spousta lidí třeba nám říká, že by rádi na něj přijeli, nejsme ten festival, na který jdete na 3 dny, že máte festival 3 denní, 4 denní, na který přijedete, ale my opravdu musíme a pracujeme a spoléháme na to domácí brněnské především publikum, že i hungaristi, kteří prostě milují maďarskou literaturu a chtějí na to přijet, tak přijedou na 3, na 4, na 5 dní, ale málo kdo je tak odvážný, aby přijel na 31 dní do Brna. To už v tom Brně musíte zkrátka mít nějaký důvod být, tak a potom chodíte, takže v tomhle my pracujeme opravdu s tím místním publikem. Děkujeme. Tak možná prostě pro poslední dotaz. Zeptám se, jestli můžete konkrétně jmenovat nějakou zajímavou spolupráci s autorem, která vás buď něčím obohatila, nebo byla v něčem tak jiná, výjimečná a netradiční, že si na to teďka vzpomenete? Já to by z toho festivalu, abych nemluvil o nakladatelství, abych se pořád držel tématu, tak bych řekl, že to byli autoři, se kterými jsme spolupracovali na těch filmech, které se jmenoval. Tam těch věcí potom i audiovizuálních je celá řada ještě víc, ale k tomu jsme se nedostali a dostaneme se případně jindy, nebo si je najdete. Nejde o to, abych to výčtově tady takhle probíral. Možná během měsíce autorského čtení byli dva autoři, kteří, z kterých se potom stali, jestli to lze, při tom generačním odstupu i kamarádi, a to byl třeba Pavel Kohout, Arnoš Dlustyk, potom vlastně ta spolupráce se překlopila i do nějakého, třeba v případě Pavla Kouta, že vydáváme jeho knihy a že on si oblíbil nějak přes všechny naše vady nás a my jsme si přes všechny jeho vady oblíbili ho a nějak to funguje, tak na tohle vzpomínám, ale že bych na to měl teď nějakou úplně takovou donutilovský instantní historku, to nemám, ale řekl bych, že tohle mě tak asi oslovilo. Děkujeme. Ještě předám slovo své kolegyni, jestli našla nějakou zajímavou otázku. Tak já bych ráda položila otázku od Terezy Bartoníkové, která je taková obecně literární, dejme tomu, a ptá se, o jaký typ literatury cítíte, že je největší zájem asi teda v tomhle kontextu toho autorského čtení? To je dobrá, ale těžká otázka. Já myslím, že zájem ve smyslu té popularity je daný už před tím festivalem. To znamená, že v té české domácí linii ta jména, která fungují a jsou prodávaní ti autoři nebo jsou populární, tak na ně chodí nejvíc diváků, posluchačů. Je pravda, že nám se daří i třeba autory, kteří jsou úspěšní nebo známí ne v tom širším kontextu, ale dejme tomu v nějakých literárních skupinách a tak dále, tak si myslím, že se nám snad daří taky nějak popularizovat, promovat a že mají, jak oni říkají velmi nekriticky k nám, že mají největší návštěvnost právě na měsíci autorského čtení, což my samozřejmě strašně rádi slyšíme a jsme za to vděční. Takže takto.
Ale že bych dokázal teď vypreparovat, jakože ženská literatura 30+ frčí nejvíc, to bych asi neuměl a myslím, že to tak ani není, že to není. Ale obecně, co jsem se pokusil říct nějak v úvodu, fungují ty různé vlny a to různé propojování se a to ta možnost i skrze tu literaturu se potkávat se světem třeba někoho druhého a někoho jiného. Nejenom na té lince já, čtenář, on, autor, ale třeba i my, čtenáři. A to si myslím, že jednak lidem stále chybí, není to tak moc, ale že to je třeba i často touha těch lidí, kteří na ten festival chodí. A teď už bych to mohl zcela vyprávět od začátku, takže to už nebudu. Děkujeme. Já se ještě zeptám na nějaký obecnější dopad vašeho festivalu, jestli jste zaznamenal, že u vás vystoupil nějaký začínající autor a právě po tom autorském čtení mu nějak jako stoupla popularita, nebo to znamenalo zlom v jeho tvorbě, jestli něco takového můžete jmenovat? To by asi museli ti autoři, ale myslím, že takové případy jsou, ale oni nesouvisí jenom s tím čtením, protože to by bylo tak, že na toho začínajícího autora tam přijde 40 nebo 70 v ideálním případě lidí, to by muselo být, že by první řada byly filmoví producenti a druhá řada by byly nakladatelé, čtvrtá řada literární kritici, to se asi nestane, ale je pravda, že ta medializace a popularizace, která souvisí s tím festivalem, tak může přinášet potom nějaké jakoby benefity, ale myslím, že tam je důležité to potkávání se těch lidí a to šíření, to znamená, že my tady máme tureckou literaturu a za ten rok vyjde velká příloha třeba v Respektu, literární příloha turecká literatura a tak dále. Jsou to věci, které nejsou běžně očekávatelné, že se v mediálním prostoru stane. To znamená, je to měníte nějaké, dejme tomu, nebo aspoň doufáme, že to tak je, že si to nenamýšlíme, měníte nějakou představu, prezentaci, postavení té turecké literatury v tom našem kontextu. Stejně tak v případě těch českých autorů, protože vystupují v různých médiích, ale setkávají se taky s těmi autory, takže a věřím, že samozřejmě pro ně inspirativní často i ta cesta, kterou projíždějí po těch pěti městech. Úplně, že teď přišel s horkou novou básnickou sbírkou a stal se z něho bestsellerista díky nám, tak takový případ bych asi ze sebe teď nedokázal vydolovat. Dobře, děkujeme. Já tady vidím, že se tady docela opakuje dotaz vlastně na oslovování autorů k účasti na autorském čtení. Jestli to funguje tak, že si vyloženě oslovujete sami, nebo třeba ozývají se naopak oni vám, že by rádi četli, nebo jak to probíhá? Oslovujeme je my, pochopitelně v případě té české literatury, kde už se s většinou z nich známe, tak už si třeba píšeme dopředu, nebo oni nás třeba upozorní, že by rádi, nebo že jim vyjde nějaká kniha, že by to mělo smysl. My to zvažujeme, ale já si myslím, že jestli i v případě těch českých autorů to je jeden autor za 3 roky, takhle, že se přihlásí a my řekneme, že jo, a on čte, tak to je tak akorát, to jeden za 3 roky. V případě zahraničí téměř vůbec, protože oni neznají nás, my neznáme je a jsou to dramaturgické výběry, kde se schází, my se snažíme o to, aby to byly dramaturgové, což znamená literární věci v daném oboru z Česka a z té země, odkud ti autoři přijíždějí, aby jsme to trošku konfrontovali a promíchali, aby to nebylo jenom třeba na těch českých očích. A tam přímo oslovujeme ty autory a tam se spíš můžeme setkat s tím, že někdo nechce přijet, nemá zájem, ale nikdo se nám necpe, protože že jsme geniální a skvělí, zjistí až na konci toho měsíce, kdy ten festival proběhne, ale my už potom zveme zase úplně někoho odjinu, takže už to k ničemu nemáme. Děkujeme. Děkujeme za odpověď na všechny otázky a děkujeme za zajímavou přednášku a doufáme, že se třeba ještě někdy potkáme. Tak bych to asi pro dnešek uzavřela. Děkuju taky moc, doufám, že se vás unudili jenom tak poměrně na běžnou přednášku a že to nebylo nějak extrémní a přeju vám, ať se zdraví a mějte se moc dobře. Díky. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme. Děkujeme.